Tak, Láďo, nasadíš si tam na ten háček hlavičku. Přivážeš si tam niť. Pořádně to zafixuješ, aby se ti nehejbal. A sedíš si dozadu k obloučku. Vezmeš si to marabu. Odtrhneš si tam takovýhle snapeček. Takhle se ho pěkně stáhneš. A přivážeš takový ocásek. Jenom jednoduše takovýhle ocásek tam stáhneš. Nadzvedneš. Zajedeš si hezky zpátky k té hlavičce. Tohle to si potom vemeš. Skroutíš si to pěkně. A protože mám rotační, tak já rotuju. Ale ty si to hezky obtočíš kolem toho tělíčka pomalinku. Hezky ovin za ovinem. Až takhle pěkně k té hlavičce. A tam si to potom, tu niť, tou nití si to pak zafixuješ u té hlavičky. Aby se ti to nerozplejtalo. Takhle si to přitáhneš kousíček dozadu. Párkrát omotáš. A odstříhneš si ten zbytek. Ještě jednou se to takhle potom otočí párkrát. A to je úplně všechno. Úplně jednoduchá. A buď takhle přes prst, anebo tím zakončovacím finisherkem si to uvážeš. Ustříhneš to, zalakuješ si hlavičku a je to úplně v pohodě. Jednoduchá, rychlá muška na vokouny, na boleny, úplně na všechno. Toť vše.